Střediska domů dětí a mládeže domu určena pro volný čas mají působnost především pro oblast Prahy 10, 15, 22 a Petrovic. V pátek 27. ledna se zde konal workshop Letem světem s Paletou a Štětcem. Už ten název určitě ve vás evokuje nějakou cestu někam za něčím. A my budeme celý rok, každý měsíc cestovat do nějaké země. Začali jsme Čínou, protože Čína v nás evokuje spoustu věcí, od made in hraček až po velkou a nádhernou přírodu, Tibet, Himalaje. Takže ty kontrasty, které vyvolávají, jsme se snažili dneska nějak zachytit. Vymysleli jsme si vlastně čínskou tušovou malbu a pokoušíme se především na ní ukázat dětem, že kreslit se dá opravdu lehce. Snažíme se, aby se vlastně na ten velký prostor toho papíru rozmáchli, aby dostali trochu křídla. Pravidelně se budeme vždycky každý poslední pátek měsíce setkávat a odstartovali jsme Čínou a dál nás čeká Indie. A těšit se můžeme například na Irsko, Itálii, nebo i na Laos. Předvíkendové odpoledne bylo také věnováno pingpongovému turnaji organizovaný klubem Hnízdo v rámci akce Letem světem. V rámci turnaje se hrajou jenom páry a obíhačku hrajeme na začátku jenom tak pro zábavu nebo když se čeká na nějakého soupeře, který by se dostavil. Tohle je v rámci měsíčních akcí, každý měsíc tady máme turnaj v něčem, každý měsíc tady něco jiného, takže specialistů šampiona ve své na ping-pong tady není. Příští měsíc budeme mít turnaj v počítačových hrách, měsíc potom máme turnaj ve fotbálku, v nohejbale, ve fotbale a končíme petangem v červenci.